Zdravím, přátelé. Tak vás vítám u dalšího videa. Ačkoliv jste teda asi očekávali video s Károu, tak vám vlastně ukážu video s Károu, ale trošku něco jiného. Teď vám ukážu takový návod v rychlosti, jenom prostě jak se dá vyměnit duše na 8palcovém kole na Káře, jakož jsou to kola jakoby typu sportjacht a tak podobně, tak si ukážeme, jak se to dělá. Je to celku jednoduchý, ale potřebujete na to tak nějaký vercajk. No a to jsem vlastně natáčel tu výměnu té duše, kterou teď uvidíte, jsem natáčel před 2 dny. Jo? Dneska, teď před chvilkou, jsem přijel z Nepomuka a jel jsem za dnešek s tou Károu, nevím, 120 km možná, ještě měli jsme nějaké pojišťky okolo. A co čert nechtěl, budeme dělat gumu zás, pojďte se podívat. No, ještě abych teda dodal, tak s takhle bouchnutým kolem nebo s takhle bouchnutým pláštěm jsem dojel asi 2,5, možná 3 km domů. Takže si dokážete představit tu jízdu. Jednička, bez plynu, 10-15 km za hodinu, jako super. No. Káru jsem měl teda naloženou, měl jsem tam naloženou tadyhle tu skříň. Jo, to je teda půlka té skříně. Nic těžkého to nebylo, no ale prostě si ta guma se ohřála, nevím, no ale zkrátka a dobře je to na tom kole, kde jsem měnil tu duši. No nic, tak si to zopáknem, ale to už vám do videa dávat nebudu. Ono to stejně chce asi udělat postupný repas a uvidíme. Dobrý, jdeme se na to podívat. Si tak chcete dofoukat Káru, že jo, že někam pojedete, no a najednou takhle jako hodíte kompresor, hadici od kompresoru na ventýlek a jenom ventýlek zůstane na hadici, že jo. No. Takže jako nic moc, no.
Takže jo, no, tak já vám vlastně rovnou takhle natočím i závěr. Tak vám teda moc děkuji, že jste se dívali. A další video bude s další károu, ale rozměnou s károu za traktor. Jo, takže budeme vytvářet sklápění na tu káru za traktor. Takže moc díky za zhlídnutí. Pokud možno budu rád za palce nahoru, odběry, jo, sdílení, vy to znáte. Díky moc, mějte se. Čau.